Half a second to the good. Lavrell and Pesci are in control of this final. Can they maintain this pace? 123 seconds is the magic number if they want first fall. Pesce Lavrell, nejrychlejší na druhou vedu časy, stáhnu takhle pol sekundy proti Antonovi Benzínom. Sledujeme čas 123.21, je to, co potřebuju urobit. Nebude to prvá pozícia, 124,75, tretí miesto, to znamená, že Štěpánský pochvala majú medailu. It's third place for Lavrell and Pesci. They were up at the final split and all that time drifted away at gate 18. That means that Anton and Benzie have at least a silver medal. Will it be gold? Only one crew can take that gold away from them. They are our other French foe, Klaus and Pesci. Anton s Benzínom majú minimálne striebro, Štěpánský pochvala minimálne bronz, Lavrell Pešier si musia počkať a naši bratranci Škantárovci bohužiaľ budú odkázať bez medaily. Poslední, kto by môže povedať do poradia, sú Francúzi Gauthier Clos, Mathieu Pech, Tyrčo 4. Viděli jsme dotyk na bránce číslo 4 a velké první a pleber tam strata 3,77 na Antona Benzína. Klaus musí a začat riskovat. Klaus and Pesci 3 seconds down on the first split. They've got some work to do. Tak toto určitě nebyl pokus o riziko. Vyšli z opačné strany na vyše spláchnutý. Zdá se, že Klaus Pesci odovzdají šance Antonovi Benzínem odírat tento světový pohár. 7 seconds down, Klaus and Pesci. This is drifting away from them. They are going to need an exceptional second half of the course. Klaus Pesci ztrácají 7.37. Největší pravděpodobnost, kterou můžeme hovořit, že Anton Benzín bude vítězí tohoto světového pohára. Ano, přesně tak, Němci se budou usmívat, protože títo Francouzi to nestihli. Až 9. pozícia, Klaus Pesci a čas 130.97. Tým pádom jsme spoznali všetkých medailistů kategorii C2. Prvé město Franz Antonia Benzín, druhé město Poliaci Piotr Štěpánský, Marci Pochvala a bronz Pierre Lavrell, Nicolas Pechier, Francusco. Congratulations, Franz Anton and Jan Benzien, World Cup winners here in the final race of the 2000.